my jsme dneska nepřijeli v ideálním rozpoložení. Dlouhodobě nám vypadnul ze sestavy náš nejzkušenější obránce Petr Čáslava. Někteří hráči hráli s velkým sebezapřením, byli pomláceni, za to jim strašně moc děkuju, že ukázali svůj charakter. Přijeli jsme tady s jasnou taktikou, hrát velice dobře střední pásmo, obrané pásmo, čekat na breaky, na přesilové hry a za první třetinu musím kluky pochválit, že to plnili možná do puntíku. Dostali jsme sice první gól, ale ta třetina pro nás dopadla dobře, co se týká herního projevu. Ve druhé třetině si myslím nastal zlomový moment, kdy sekundu možná pou, nebo ještě v oslabení jsme dostali gól na 2-0, hned v dalším střídání na 3-0 a tam jsme se trošku složili, ale na další třetinu jsme šli s čistou hlavou, že se nebudeme dívat na kostku, kolik to je, ale že budeme produkovat ten hokej, s kterým jsme tady přijeli a musím říct, že musím hráče za to pochválit. Jako já vím, že to výsledkově třeba nevypadá tak ideálně, 3-0, 4-0, nakonec jsme rádi, že jsme ten gól dali, mohli jsme přijat další možná přesilovce 5-3 ve třetí třetině. Velice dobře nám zachytal dneska i Jarda Hybl, což je parádní pro celé mužstvo. Takže výsledkově bohužel nevezeme nic, ale s hrou jako takovou, co jsme si přece vzali, jsme plnili a za to hráčům děkuji. Samozřejmě gratuluji domácím k výhře. Pro nás, pro všechny, pro hráče to byl hodně, hodně náročný zápas psychicky, protože jsme věděli, že my dneska musíme vyhrát. Myslím si, že mužstvo se na to dobře nachystalo. Sice Pardubice hráli velice dobře organizovaně, to, co říkal kolega, ale pomohl nám ten první gól, kdy tam přišlo jedno zaváhání soupeře, my jsme ho využili a ve druhé třetině si myslím, že po ubráněném oslabení přišla naše přesilovka, my jsme ji využili, dali jsme dva rychlé góly a to nás hodně zvedlo. Byla tam dneska cítit z hráčů velká zodpovědnost za výsledek a za osobní výkon a myslím si, že i proto jsme si po zásluze došli pro 3 body, za což bych chtěl mančaftu poděkovat a samozřejmě jsem rád, že jsme udělali radost skvělým divákům.